u dnešního videjka a prvního videjka na tento kanál nový. Máme tady hru Forza Horizon 5. Dáme začít hru. Tuto hru jsem každopádně hrál. Už tady máme nějaké věci a tak dále. Například do komentáře, co byste na tenhle ten kanál vítali za content, z jaké hry, je to úplně jedno z jaké. Například do komentáře, podělte se o to a rozhodně mi napište, jak vás tady to videjko třeba bavilo, co říkáte na nový kanál. Hoďte mi tady prosím like, odběr, buďte na Discordu, všechno máte dole připlám komentáři a tam se býte úplně, ovšem mám tam různé giveaway a tak dále. Hoď mi tady prosím tě like a odběr a ti potom nic neuteče nějaký příští videjko, například do komentáře, co byste chtěl třeba za content z Forzy nebo z jiné hry. A dneska tak si zahrajeme teda hru Forza Horizon 6, mám tady všechny DLCčka, mám tady vlastně i koupené takový ten bundle, těch 20 aut, myslím za 20 euro, nebo něco takové nové auto mám v garáži, OK. Mám tady, jak se to jmenuje, mám tady Lamborghini Veneno, celkem to valí hoši, tím pádem, jdeme se první na moje auta, jaké tady mám, nepočkejte autosalon. Napište do komentáře, jaké auto byste chtěli v příštím videjku, jaké bych si podle vás měl koupit a jaké bych měl třeba vytvořit nějaké challenge a tak dále. Máme tady teda Veneno Lamborghini, tam teda na max máme tady dokonce i Valkyrie třeba, M8 Competition, M5 2009 s V10 klasika, nějaké Ferrari. Nehraju to moc, mám to jenom 14 hodin, ale mám tady koupené to, že si můžu vzít jakékoliv auta chci. Mercedes AMG One, jo, a mám tady jako aspoň pár zajímavých aut. Ale my dneska, tak já vám jenom chci ukázat, jak to vypadá u mě ta hra. Napište do komentáře, podělte se, kolik máte třeba FPS, jaké hrajete detaily, jaký je třeba váš oblíbený. No tady je zima vlastně, hej, to vypadá parádně úplně ta Forza. Jak to vypadá na tom videu? Dobře, ne, podle mě. Nebo, počkej, vypadá to dobře, ne? Jo, vypadá to velice dobře na tom videu. Já teda klidně můžu ještě zvýšit detaily, mám to úplně nejvyšší detaily, co jde, 2K, k tomu OBS, i tak mám 200 FPS, sice jako jsme Generationem 4, ale i tak jako furt ta hra je docela náročná, ty vole, to je insane. Já vám jenom chci ukázat ten max speed, to jede podle mě tak 430 km, to bylo hodně close, ty vole, tak pojďme. Jakože já to hraju jen tak na chill, když třeba nahrávám nějakou hudbu, jakože do videí nebo tak si to přezahraju, ale jinak já to úplně nějaký straně hru. Mám tady pár her v Eliminátorovi, jsem se vysykal jak prase, ty vole, dobře rozjebané. Ten model je hrozně pěkný, jako toho ničení a tak. Jako za mě jedna asi z nejlepších her tohletoho roku, samozřejmě po GTA 6 a po ještě něco tam myslím vyjde nebo vyšlo tenhle rok něco dobrého. 007, nic extra, ale tohle je velice dobrá hra. Za mě jako je to better než 5, ale záleží, jaký máte rozpočet, ale pokud sám nechce úplně zbytečně, pokud nemáte úplně extra rozpočet, tak já bych nedoporučoval tu Forzu 6 kupovat z jednoho prostého důvodu, a to je vlastně to, že ono je to hrozně podobné té 5, akorát je jiné prostředí, trošku jiné auta, prostě je to trošku lepší, ale je to velice podobné, jako já bych řekl, že je to třeba o 20% lepší než Forza 5, to je jako dost individuální, ale fakt jako nekupujte to zbytečně a nevyhazujte peníze, protože zase tak úplně extrémní obrovský skok tady není. A pokud máte Forza 5 ve fullu, já mám taky, že jo, ve fullu Forza 5, tak asi ani není nějak extra potřeba tady zatím přecházet, jako když počkáte, tak vám nic neuteče, si myslím. Nic hoši, my teda pojďme na jednoho eliminátora v dnešním videjku, vy se podívejte do komentáře, co na to říkáte na toto videjko a tak. A dáme si, kde to máme online, dáme toto a dáme tady dole eliminátora, klikáme na to, hoši, počkáme se na eliminátora, joineme se do toho. Eliminátor je teda samozřejmě to, že vlastně tam hrajete proti ostatním hráčům v takové aréně, která se vám potom časem zmenšuje. Máte tam vlastně týry 1 až 10, jakože aut, 10 je nejlepší týr, 1 je nejhorší. A vy teda vlastně máte seřadku 1 a potom se levelujete na lepší a lepší auto a vlastně jde o to, že musíte se neeliminovat do finálního závodu, ideálně mít co nejlepší auto do finálního závodu a potom jedete finální závod, který můžete, nebo byste měli se pokusit vyhrát. Mně se to teda ještě nikdy nepovedlo vyhrát, ale doufám, že dneska by mohl přijít ten den. Krásně první závod na videjko, to bylo crazy, že jsme to hnedka vyhráli. A já jsem teda ve městě, to jsem nechtěl úplně, jsem se úplně ve městě spavnout nechtěl, ty vlastně možná jsem misklikl, ne? Takže máme teďka hraju na klávesnici, napište do komentáře třeba kolikátí jste top skončili v Eliminātorově v Forze 6 nebo i v Forze 5, se klidně podělte, napište do komentáře klidně dále, jaký je váš nejbližší díl Forzy, my pojďme teda rovnou na to, máme tady Eliminátora, vlastně hledáme takový fialový kouř. A ten fialový kouř znamená to, že tam se nachází vlastně drop a ideálně a vlastně nové auto pro nás. 64 řidičů, tím máme Hondu City nějakou, to ani neznám, jakože normálně, za mě ve Forze.
díky Forze teda. A pojďme na to. Arena se zmenší za 8 sekund, tak se nám vlastně tady zmenší, když dáme SC a dáme si mapu světa, tak se nám vlastně tady zmenší, tady to vidíte, že to máme takhle ohraničené a tam se nám to teďka zmenší za pár sekund, takže za pár okamžiků. Jinak je to krásné, fakt krásné detaily, doufám, že to vidíte pěkně na tom videjku. Já si myslím a doufám v to, že jo, když tak se potom nastavím trošku lépe to OBSko, ale vypadá to, že byste tam měli mít hezký 60 FPS, doufám teda. Já mám teda 200, ale já nevím, jak to víte vy, jestli nevíte náhodou těch 40, vole. No já se bojím, že jo, a budu možná muset trošku snížit detaily do příštího videjka, no uvidíme, jak on tam pojede v tom videu, tady pokusíme trošku co nejlépe setupnout to videjko, ať to máte co nejplnější zážitek, co největší zážitek z toho i barevně, i barva máte hezká, mám právě že OLED monitor a já to vidím trošku jinak než vy na tom OBSku, takže to mě trošku mrzí a pokusím se vám to potom co prostě nejpřesněji přehrát tak, jak to mám já, jak to vidím já. Ty vole, ty hory jsou krásné, hoši. Nic. Hledáme teda stále fialový kouř, nedokážu pořád najít, nějak jsem to úplně nedaří, tamhle dole, počkej, otočíme to. Jdeme to přeci svodidla jak čuráci, ukaž to. Jo, super, super. Ty vole, jako trmelce tady. A takže vlevo a za náma tam ještě jsem taky něco viděl, ne? Se mi asi zdálo. Tím pádem pojďme tady doleva, mezi ty baráky. 61 řidič, to bylo docela dlouhý za Ferrari GT 250, super, to je v pohodě 4. Máme rovnou level auto 4, teďka mám vlastně jedničku. Ty vole, klikej! Dobré, stihl jsem tak nakonec. Jeden na tady už právě že borec, víš? Dáme si závod? 2, ale ono to bávo, to je dobré auto. Kurva, tak pojďme vyhrát, doši. Pojďme vyhrát, Lokin. Ne, dobrá se sekl, to máme win. Doufám, že to ještě vzdá ideálně, to máme win. Hele, jednička tam projela, ty vole, hezky. Máme tady výhodu na té cestě, rozhodně s tím Ferrari, takže pojďme na to, pojďme si nějak užít to videjko a dáme si taktiku, je to zvolíme po cestě. Hele, ta Forza není jak 5, že tady máte stromy a prostě nepřekonatelné takové ty bariéry a takové ty, chápeme se, prostě něco jak stromy a tak, že můžete vrazit pomalit jak prase a tak, to tady úplně moc není. Aha, tak já to normálně prohraju. Ne, to mi nedělá, já to nemůžu prohrát. Nemůžu to prohrát, máme lepší grip, máme lepší prostě zatáčení a to. On pořád, hej, on valí tak řekla tím offroadem, to si děláš píč, ne. Hej, tak to mě poser, on už je na cestě, já to nemůžu prohrát. Mě je vždycky problém, že prostě já když takhle mluvím, tak já se potom netočím tolik na ten závod, jako. Please, vole, vyjeb se, kámo. Hej, já to nerozjedu, prostě ta dvojka je rychlejší, vole, nebo já nevím. Ale jak to, že mu takhle vychází Dobré, se píči. Hej, tak to je dobrý závod. První závod na tomto kanále a prostě skončíme takhle. Dobré. Tak jsme se máme co zlepšovat, jako, co ti jebe, kámo. A prostě bude takhle rozjebal. Super. Já už jsem si myslel, jak tam je vyhrané, že si v kličku dojedeme do cíle, ne? A hovno. Ty vole, to mě poser. Může v cíli. Počkej, že by to myslel? GG? 53. Nic, pojďme se, co? No nic, hoši, tak to bylo trapas tohle, to byl velký trapas. Jako doufám, že příště to bude lepší. Dneska tady taková rychlovka, jako je úvodní videjko na tento kanál. Jdeme tady prostě like odběrem, rozhodně. Máme tady dárky, super kolo štěstí, máme jenom jedno, pojďme na to, hoši. Je to taková gamba tady to videjko, nebo tady ta Forza. Jako vážně. To jsou dvě nejhorší odměny, co tam tady můžu vůbec spadnout, jako reálně. Jako co se týče peněz a aut, ti jebe, kámo. Ty pičo, no nic. Dobré. Máme tady ještě něco? Nemáme, že asi. Ukaž to. Novinky. No, auční síň. No, ani v autě jsem ještě nemáme málo peněz docela. Nebo já si myslím koupil nějaké auto, nebo něco tam máme rozhodně. Sám myslím padlo legendárního, nějaké to Ferrari nebo co. Ale tady mám hlavně ty auta z toho bundle těch 20Dček, že prostě si můžu vzít takové auto chci z toho shopu. Pokud už mám tady ještě Mergl SL65, úplně krásnou, co na to říkáte, například do komentáře. A OK, tohle to bude pro úplně všechno. Potom mi to like a odběr, buďte na tom Discordu. A potom mi nebuďte například do komentáře, co byste chtěli ve příštím videjku, budu rád, děkuji vám moc. A tohle to je pro úplně všechno. A myslím, že přijďte zatím. Čau.